Stárek, všechny vás tu zdravím. Dneska udělám video, hrozně kratonký, možná bude mít 3 minuty, 5 minut, nevím jak dlouho. Občas se mi ptáte, jak zabezpečit vaše lodě a tak dál, tak vám ukážu, jak to jde udělat perfektně. Dá se buď koupit v Čechách GPSku, kterou mají, nevím, myslím, že okolo 3000. V Číně se ta sama dá koupit za 1000 korun a vydrží nabitá, tuším, okolo, samozřejmě jak ji taky používáte, ale vydrží většinou nabitá okolo 30 až bez problému 60 dní v kuse. Vypadá to takhle, mám to teď tady u sebe, je to takovýhle TK Star Tracker nebo něco takového. Je do toho potřeba mít SIM kartu, kde od T-Mobile si koupíte za 100 korun nějaký koučko, nebo na něco to mají za kartu, Twist kartu, nebo jakou oni mají. A spárujete to, zprovozníte podle návodu, je to v uvozovkách, když jsem to zprovoznil já, tak to musí zprovoznit úplně každý. A teď vám tady dám střih, omlouvám se, že točím na stojato, protože točím z auta, a dám vám sem střih, znova na stojato to bude, a ukážu vám, jak ta GPSka vypadá v reálu, kde modrý čumprdík nebo modrá tečka budu já v autě a za mnou, vždycky to má trošku zpoždění, pojede šipka, taková v kolečku, myslím, že to je, s čárou vlastně, jak vás pronásleduje celou tu, nebo pronásleduje, jak prostě ta GPSka jede dál, a tak si dohledáte, ať už ztracenou loď, ať už ztracený cokoliv, můžete si to dát do auta, můžete to dát kamkoliv, je to hrozně levná záležitost na to, co to umí a co to umí ochránit, tak si myslím, že to je levná věc, která vám fakt pomůže. Takže se zatím mějte, já už se hlásit nebudu, něco vám povím možná v tomto videu a těpéro, mějte se hezky, ahoj, čau, někdy od vody. Teďkon vlastně můžete vidět, jak se to přiblížím, nebo jak to udělám, nebo oddálím. Ono to teďko není vidět vlastně, protože vidíte sice, kde mám GPSku, která je pojmenovaná Karavan, ale nevidíte to kolečko modrý, kde jsem já, protože to je schovaný za tím monitoringem, nebo co tam je, moving, nebo já to ani nepřečtu, jak řídím, za tím prostě cedulkou, kde vidíte, nakolik máte nabitou GPSku, jaká je průměrná rychlost, na jakou světovou stranu to momentálně jede, kdy to bylo naposledy přihlášený do sítě. Teď nahoře vlastně vidíte už tu tečku, už modrou, kde teď ona bude odbočovat, protože odbočuju. A uvidíme, nechám to, až se znova chytne Karavan, nebo Karavan, ta GPSka pojmenovaná Karavan, až se chytne znova, až se přihlásí jakoby do signálu. Ono to má obnovování, já nevím, asi po 15, nebo já to mám možná po minutě nebo po hodině, ale když to jede, tak to bude rychleji. Uvidíme, ale nechám to do prvního upgradeu a pak to video vypnu, protože to je, nechci říkat o ničem, ale jen tak, abyste měli představu, jak tohle to všechno funguje. Veličko ještě vydržaj, maladěc. Já to zkusím tady nahoře zdamačnout, refreshnout. Jo, tak já vám chci něco ukázat a ono se mi to kouslo, jo, nebo co. Ale já si myslím, že za chvilku mě to doběhne, jo, že nevím, jestli to mám daný na špatném místě. Tak už mě to doběhlo, teď jsem to dal, já to měl vlastně asi to. Takže vidíte, že teď mě to vlastně, já ho dám na palubku a jak mě to teďkon bude pronásledovat a vidíte i tu časovou čáru, kudy ta GPSka jede, takže v tomhle tom je to perfektní věc na ochranu vašich čehokoliv, od motorky přes loď, přes auto, přes já nevím co všechno. Takže tak. Počkáme ještě do dalšího upgradeu. Zkusím to aktualizovat járu, čo zase nahoře. Tak vidíte, už mi zase doběhlo, jo, takže
tímhle s tím způsobem vy jste schopný si zabezpečit cokoliv na docela velikánskou přesnost. Když vám to přiblížím, jestli to bude vidět, tak vidíte, jak to vlastně kopíruje. Mě vidíte úplně perfektně v autě, jak jede auto. A GPSka za mnou, zkusím to dát zase obnovit. Ne, tak teď se to neobnoví. Ono to má nastavený asi minutový limit, nebo já nevím ani, jaký limit tam dám. A to je všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, skládejte básně a někdy odvody zase a zdárek. Tak čau.